Bohu živému nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh a len on sám, on je živý Pán, oh, on je živý Pán. Budeme skúmať, čo je správne, budeme hľadať jeho tvár, lebo náš Boh má cesty priame a on je na nich svetlo dá. Budeme slúžiť Bohu živému, nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh a len on sám, on je živý Pán, oh, on je živý Pán. Budeme skúmať, čo je správne, budeme hľadať jeho tvár, lebo náš Boh má cesty priame a on nám na nich svetlo dá. Budeme skúmať, čo je správne, budeme hľadať jeho tvár, lebo náš Boh má cesty priame a on nám na nich svetlo dá. Budeme slúžiť Bohu živému a nechceme, nechceme slúžiť nikomu, nikomu inému, lebo náš Boh a len on sám, on je živý Pán, oh, on je živý Pán, on je živý Pán. On je živý Pán, oh, on je živý Pán. Pokoj vám. Chcú vás pozdraviť pokojem Pána Ježíše Krista. Ten, ať prebýva v našich srdcích. Dovolte, abych sa prvne pomodlil. Oče můj dobrotivý láskavý, já ti děkuji za to, že jsi to ty, který z nás povolal sem na toto místo, Pane, aby jsme společně jako bratři a sestry prožívali tvoji boží přítomnost. A já ti děkuji za to, Pane Ježíši Kriste, že ty jsi už mě jich dál, Pane Ježíši Kriste, když byli ty úžasné, Pane, písně, které mluvili, Pane, tak, jak je tvoje slovo napsané, Bože můj. A já ti děkuju za každého jednoho, Pane, že přišel jsem, že poslechl tvůj hlas. A proto dej, aby jsme i teď tuto chvíli mohli spolu prožít, Pane, ve tvoje boží přítomnosti, Pane. Stojím tady proto, Pane, že ty jsi to po mně chtěl, Pane Ježíši Kriste. Jsou tady proto, Pane Ježíši Kriste, aby jsem vykonal službu, kterou mám vykonat pro tebe a pro lidi, Pane. A já ti děkuji za to, Pane Ježíši Kriste, že přes veškeré úskalí, které člověk musí procházet, ty dáváš vítězství. A my jsme tady jako vítězové skrze tvoji krev. Díky ti za to. Amen. Je to škoda, že si musím dát brýle. Víte proč? Protože tady vidím dobře a tam dozadu už dobře nevidím. Ale vím, že tady nejsem sám, že je nás tady víc. A proto jsem dlouho přemýšlel nad tím, co vám mám říct, co vám mám dát. Kdo z vás nemá Bibli? Haleluja, všichni máte. A to je dobře. Jsem rád, že ji máte.
Protože víte, čím chci začet? Tak mě to Bůh... Já dneska chci mluvit to, co mě Bůh položil na srdce. Ne, že by to nikdy nebylo, to není pravda, to je vždycky. Ale můžu říct jedno, že měl jsem úžasné boje a ty boje jsem musel překonat a s pomocí Boží. A Bůh mě dal jednu takovou úžasnou, radostnou chvilku, kdy jsem si mohl říct a vzpomnět na jednu píseň, kterou jsme kdysi zpívali. Jednu starou knihu znám. Bůh zní ke mně, mluví sám. A proto jsem vám dal tu otázku, máte Bibli? Pokud máte tu Bibli, tak věřím, že učtete. A tím, že učtete, tak k vám mluví Bůh. Věříte tomu? Tak to je. Kdyby to tak nebylo, tak já bych se tady nestál. Protože mně se obrat v mém životě stál tehdy, kdy jsem dostal do ruky Bibli. Do té doby, ne, že by se nevěděl o Bohu, to, já si myslím, že v mém i dětském věku, kdy jsem byl, tak tenkrát lidi byli věřící, i když jsem žil mezi katolíkama, ale věřili v Boha. Ale když jsem dostal do ruky Bibli, tak Bůh ke mně skrze Bibli začal mluvit, skrze slovo Boží. A já věřím, že to se stalo i u vás, protože byste tady jinak nebyli. Kdyby k vám nemluvil Bůh, tak byste tady nebyli. Bůh k nám mluví stále, ale víte, na čem záleží? Jestli mi ten hlas Boží vždycky uposlechneme. A já, když jsem si četl tuto knihu, kde jsem neměl možnost se žádným věřícím si to nějak, by jsem řekl, ověřit, zeptat se na něco, protože jsem byl vzdálený, jak od rodiny, tak od věřících. Ale Bůh mě to dal takovým způsobem, že jsem mu začal číst a začal jsem nad těma slovama se přemýšlet. Je to pravda, není to pravda, je to zapotřebí, není to zapotřebí. Měl jsem mnoho otázek. Ale když jsem četl dál, tak naraz se mi začalo líbit ten způsob toho života pod vedením Ducha Svatého. V tom jsem dostal takovou úžasnou zálibu. Ale protože jsem to neznal, tak jsem viděl, že k Bohu se může člověk modlit. A moje modlitby tenkrát byly pokládané takovým způsobem. Bože, já bych si to přál. Ale ono to nejde, to nefunguje. Dej se mě poznat. A když jsem v té slově Božím četl dál, tak jsem poznal jedno, že člověk, aby tady toto všechno mohl prožívat, se musí znovu narodit. Že musí Ježíše přijat a že ten starý život, který měl, musí ponořit. A stane, tak jak mnozí se křtili nedávno, vstane člověk jako to nové stvoření. A že má možnost žít ten nový život. Já myslím, že mám tu možnost a právo v mých letech už mluvit ty zkušenosti, které jsem s ní získal, protože vám jedno řeknu, a na co si sdělám brýle, to nebudu ještě číst až potom, řeknu vám jedno, že kdyby se toto nestalo v mém životě, já nevím, kde by jsem byl, nemůžu říct, že by jsem se měl špatně, lepší nebo horší, to nechci o tom mluvit, ale jedno vím, že by jsem neměl Boží zaslíbení. A to Boží zaslíbení, to jsou hodnoty, to jsou perle, to jsou diamanty, to je něco takového, co člověk jinde nemůže vzít. A věříte, že už za tu dobu, co jsou věřící, že jsem to poznal, protože s takovou jistotou mluvím,
Když vím, v kolika těch věcech mě Bůh pomohl, když vím, v kolika těch věcech se mě dal poznat, ano, že je to On. I dneska ráno to, že jsou tady, bratři a sestry, to je milost daná od Boha pro mě. Já když jsem odcházel z domu, tak jsem řekl jednu věc, Bože, v takové situaci je pro mě moc těžké vycházet z domu. A víte, proč jsem vyšel? Když jsem sedal do huta, Mirka byla na vrchu na balkóně a já jsem jí to říkal. Že Miri? Ale víte, uvědomil jsem si jednu věc. Pokud jsem pracoval fyzicky, jako byl zaměstnanec, tak jsem jedno věděl, že když mám úkol, tak ho musím splnit. A dnešní den jsem dostal úkol, nebo jsem si přijal ten úkol, by jsem řekl, že budu mluvit slovo Boží. A to na mě dolilo, já ho musím splnit. I za těchto těžkých okolností, které jsou, já ho musím splnit. A já vám řeknu jednu věc. Ty písně, které tu byly zpívané, pro mě by stačily na to, aby jsem z tohoto místa odcházel nabitý jak na 100% baterka. Víte proč? To byly staré písně. A to byly písně podložené slovem Božím. A my jsme tady proto, aby jsme se nabili jak ty baterky. My jsme tady proto, aby jsme prožili přítomnost Boží. My jsme tady proto, aby jsme Boha chválili. A já když jsem si, dívám se na hodiny, já když jsem si připravoval slovo, tak já vám řeknu jednu věc. 14 dnů denně jsem seděl, jsem si četl, první jsem se modlil, Bože dej, nepoznám. Pak jsem si četl a nechcel jsem psát. Měl jsem tušku a papíry vedle sebe, ale bral jsem, nebudu, ale budu se číst a budu se modlit, Bože, dej mě poznat, co. A představ se, co trvalo až do včerejška. Já jsem neměl napsané ani tečku. Včera problémy za problémem, by jsem řekl takřka. Já jsem si sedl odpoledne po obědě do obýváku, kde sedám, včil často, každý den. A říkám, Bože, ale co tam mám napsat? Já jsem to tolik přečetl. A tam mě došlo to, co jsem vám říkal, ta písnička. Tato kniha, kterou znám, je kniha knih. V této knize je tolik moudrosti, aby jsem řekl, tolik rad pro člověka. Řeknu vám, když bylo za doby totality a když mě vyslýchali, tak mezi tím mě řekli, že moje děcka se nedostanou nikde do školy. Řekli mě, že to neexistuje, že tady tato idea, která je o Bohu, že to zanikne. Ale Bůh mě dal tam tolik síly, že jsem mohl říct, a pak se to naplnilo, řeknu jenom, co jsem první řekl. Bible už je takřka 2000 roků, ale vy jako komunisti jste tady jenom chvíli a nevíte, jak dlouho budete. Ta Bible zatím pořád byla, pálili se, byla, je. A já jsem říkal, já věřím tomu, že bude. A to bylo, nebudu to roztahovat, ale řeknu vám jedno, že když už bylo po jejich éře, po té komunistické, já jsem se s jedným tým, který mě vyslýchal, setkal na nádraží, kdy jsme vypisovali listy. A když jsem mu řekl, pane, my se známe.
On říká, já vás neznám. Já říkám, já se vám nedivím, že vy mě neznáte. Ale já si vás moc dobře pamatuji. Protože takových lidí, jak jsem byl já, tak vy jste vyslýchali hodně. Ale já jsem byl poprvé vyslýchaný, já si na to moc dobře pamatuji. Bůh je dobrý. Stalo se tak? Slova, která jsem vám řekl, já nevím, z jaké podpoře od Boha, se staly skutkem, že komunisti prakticky už ani se ve volbách nedostali dál. A když vím jedno, tak tu Biblu čteme my všichni. A víte, od té doby, když jsem já mluvil, nás bylo pár tenkrát, to by se dalo takřka na prstech počítat. Ale podívejte se na to, jak se to rozšířilo. A víte proč? Protože to není z člověka. To je Boha. A tady je poznat, že Bůh miluje každého člověka. On nemiluje jenom těch, který my jsme tenkrát byli v tu dobu, ale on miluje vás. A společně mu máme vzat čest i chválu. A proto, když dnešní chvále byly, tak mě to tak naplnilo. A přeskočím mnoho věcí, protože chci dát jedné věci velký prostor. Ale chci vám říct ze slova Božího. Já jsem totiž velký dlužník vám. A víte proč? Protože když jsem tenkrát byl v nemocnici, tak jsem řekl, když jsem tady vydával to svědectví, že Bůh mě dal něco pro vás. Pro zbor. Ale víte, já nechci být, by jsem řekl, takový náhlý nebo prchký v těchto věcech. Já věřím, že ten čas došel a dojde ještě, protože nebudu se ovšem bavit, ale chci vám přečíst to, co mě tenkrát dal, co patří vám. A je to z Petra, dobře víte, že jsem mluvil o Petrovi, první Petra. Já jsem řekl, že jsem musel přečíst všech 5 kapitol. Já jich nebudu číst, 5, ale budu číst z první kapitole od 3. veršu. Veleben buď Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista, neboť nám ze svého velikého milosrdenství vzdal vzkříšením Ježíše Krista nově se narodit k živé naději, dědictví nehynoucí, neposkvrněné a Boží moc vás skrze víru střeží ke spasení, které bude odhaleno až v poslední čas. Z toho se radujte, i když snad máte ještě nakrátko projít zármutkem rozmanitých zkoušek, aby se vaši pravost víry byla mnohem drahocennější než pomíjející zlato, jenž přece též bývá zkoušeno ohněm a prokázalo k vaší chvále, slávě a cti v den ve zjevení Ježíše Krista. Tady jsem přijal od Pána jednu věc pro sebe a pro vás. Chvála Pánu svojima slovama budu říkat. Chvála Pánu za to, že Ježíš Kristus nám vydobil nový život. Že jsme se my mohli znovu narodit z toho starého člověka do nového. A tady je napsané, a Boží moc vás bude skrze víru strážit ke spasení, které bude odhaleno až v poslední čas. Uvědomil jsem si na tém takové věci. Nemět Boha, tak se neochráním. Tak se neubráním. Nemět Boha, tak by jsem žil, nežil by jsem pro věčnost. My, když jsme přijali Pana Ježíše Krista, tak poznáváme jedno, že tam máme velké zaslíbení od počátku až, já nemůžu říct, že do konce našeho života tu na této zemi,
Ale my máme to zaslíbení až tam na věčnost. Je to úžasné. Je to úžasné, když si můžu uvědomit jednu věc. Kdo z lidí by mě mohl dát to, co mě dal Bůh? Vážím si to, jo? Poslouchám jeho rady? Víte, my už to máme tak rozjeté, nejenom my. Ale je to tak rozjeté v církvi, že se dojde na shromáždění, bude se chválit, udělá se sbírka, nějaké svědectví, slovo a hotovo. Ale to není jádro k tomu, co chce Bůh. Víte, co chce Bůh? Já vám to přečtu. Je to k Římanům 12. Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sebe přinášeli jako živou svatou Bohu milou oběť a to, ať je vaše pravá bohoslužba. Jak to chápete? Jak to přijímáte tady toto? Proč jste dneska přišli sem? Proto, aby jsme si zaspívali, nebo aby jsme slyšeli nějaký koncert. Proto, aby někdo dal, řekl nějaké slovo a to slovo buď se řekl, no, bylo, nebylo. Ty myslím, bylo dobré, nebo bylo špatné? Ne. My jsme sem přišli proto, aby jsme prožili přítomnost Boží. Přišli jste sem proto? Já i když jsem měl boje, tak jsem šel proto, protože já jsem chtěl splnit to, co jsem měl za úkol. A chtěl jsem v tom poznat tu sílu odvoha, že mě udá, že nebudu tam sedět. Ruda ví, co jsem mu řekl před zhromážděním. Aby dal sílu, aby se mohl splnit ten úkol, co mi byl svěřen. A ten úkol je pro každého jedno z nás. Bratři a sestry, co jste přinesli dneska i do tohoto zhromáždění? Bylo tady svědectví. Nás je tady mnoho, nemůžeme se projevit, aby jsme všichni mluvili. Ale Bůh skrze Ducha Svatého je tady. Všude. V těchto prostorách. Prožil si ho pohrazení? Nebo vnímáš ho jako pomoc? Řekl jsi mu, Bože, pomož mě v této situaci, v které se nacházím a vrať mi radost z toho, že patřím tebe. Jedno vám řeknu. Jak už jsem říkal, žádný mě z lidí nemůže dát to, co mě už teď dal Bůh a těším se na to, co ještě s ním můžu prožít, jak tady, tak na věčnosti. Důkazem toho je zajímavé, už jsem to ukazoval mojemu bráchovi Fanovi, přednedávnem mě moje tak nějak dala fotku, tady tuto, a to je moje matka. A chci to připodobnit, včil. Já vím, že mě měla moje matka ráda. O tom nepochybuju. To jsem prožil, vím, že mě měla ráda. Vím, že mě mnoho odpustila, protože jsem nebyl nejlepší. Byl jsem i darebák. Dala mě výchovu takovou, jakou mě dala. Jakou měla možnosti. Ale nedala mě to, co mě dal Bůh už do včilku. Víte, které je pro mě vzácné slovo? Pokoj svůj dávám vám, ne co svět dává vám. A já když vnímám ty tlaky i dnešní doby, které jdou na lidi, které
působí, ať je to tak, já se třeba nedívám na spravinejsu, já jsem to odvrhl doslovně z těch důvodů, že se nechci nechat balamutit, když to tak řeknu. Ale chci mít pokoj od Boha. Bůh je ten, který dává pokoj. V tomto světě, který by jsem řekl, budou moc tvrdý včil. Tomu nerozumí ani politici. Nebojím se za to slovo, co jsem řekl, protože oni sami neví, kam to dojde. Ale Bůh to ví. A my máme tého Boha. Takže já vám jedno chci říct. Já vím, že vás měli rodiče rádi. Nebo ještě mají rádi, kteří máte rodiče. Projeví, dali by vám, já nevím, třeba, nemůžu říct poslední, protože na ten se vždycky člověk zamyslí, ale dali by vám hodně. A nikdy vám nedají tolik, nebo nedali, co vám nabízí Ježíš Kristus. A víte proč? Protože každého z vás, včetně mě, nás miluje. A proto by jsem si přál, to je moje přání, kdyby to naše shromáždění, já neříkám, že nesmí být kázané slovo, já neříkám, že nesmí být, písně zpívané, to pozvudí člověka. Já jsem zrovna jeden z těch, když jsou písně, které mě, kdyby bych řekl tak na duch, tak věřte tomu, kdyby jsem se měl projevit, co prožívám, tak by jsem byl jak ti Izraelci, aby jsem tancoval. Vy byste se třeba smáli, ale já bych jsem tancoval radosti. Protože mě to dodává to, co potřebuji k tomu, aby jsem mohl dělat další kroky v mém životě. A vy, kteří mě trošku znáte, tak víte, že já nejsem člověkem, který má rád stereotyp. Já jsem člověkem, který má rád ten život. Já aj, bychom řekl, se prozrazuji trochu na Facebooku, že já tam neukazuju moje fotky třeba tak nebo tak, ale tu radost toho stvoření, co Bůh stvořil, co dál proto, aby moje srdce se radovalo. Víte, hodně jsem to prožil, protože leta to prozradili. Ale řeknu jedno, těším se na to, co ještě s Bohem můžu prožít tady. A tam na té věčnosti, kdo by se netěšil? Je tady někdo, kdo se netěší na to, co Bůh nabízí ve věčnosti? Teď jste mnozí lidi dojeli z dovolených. Viděli jste krásné věci. Zažili jste si krásné chvíle, ale to všechno už pominulo. Už zbydou vzpomínky. Já neříkám, že špatné, krásné, ale to, co zaslíbil Ježíš Kristus, tam, kde očekává svoji nevěstu, tak tam bude to, co neviděli vaše oči teďka. Ani uši neslyšeli. To připravil pro svoje vyvolené. Já nevím, jak vy si to dovedete představit. Ale já osobně si představuji jednu věc. Že to bude něco, co dneska je tak ve zvyku, když lidem se něco líbí. Jau. To bude nějaká nádhera. A proto teď budeme mít možnost. Já chci dát prostor vám. Zaděkujte Bohu nás. Vzdejte Bohu čest i chválu za to, že třeba znovu připomenu, nezlobte se na mě, připomenu třeba dovolenou, že jste se ve zdraví vrátili z dovolené. Že můžete být tady, tu na tomto místě a říct, Bože, já ti děkuji za to, že jsem mohl takovou krásu vidět,
že jsem to mohl prožít. Ale Bože, já ti děkuju za to, že teď jsou před tebou a já potřebuji další život žít s tebou. Máte to chtění? Nebo potřebu? Já vás nebudu nutit, ale prostor k tomu určitě dávám. Dám k tomu teď prostor. Začnu se třeba já modlit. A tím pádem pak se to ukončí. Jsme tady proto, aby jsme přinesli my všichni, co jsme tady, Bohu chválu a čest. Pojďme se modlit. Otče můj dobrotivý a laskavý, z celého srdce ti chci zaděkovat za to, že můžu vyznat, že patřím tebe. Že můžu vyznat, že bez tebe by se nezvládal ten život všední i sváteční, pane. Já ti děkuju za to, pane, že jsi dal tu knihu života. Že jsi mu dal poznat, pane, i když ho neznám nazpaměť. Ale já ti děkuju za Ducha Svatého, že v každou chvíli, kde je zapotřebí, přichází tvůj Duch Svatý a obrací se s tvojím slovem na můj život, takový, jaký momentálně žiju. Já jsem ti vděčný za to, pane Ježíši Kriste, že nejsem sám, že tu mám bratry, že tu mám sestry. Je možné, že tu mám jenom přátelé, nebo je možné, že třeba někému jsou nepřátelem, pane Ježíši, nepřítelem. Ale nechci být, pane. Chci jedno, pane Ježíši Kriste, aby všichni, jak jsme tu na tomto místě, jsme jedno poznali. Že patříme do tvojich ruk, že ti máme za co zaděkovat, ale také, že ti máme i za co prosit. A tak tě prosím, pane Ježíši Kriste, pohledni na každého jedného, pane. Já nemám tu možnost, ale ty ho máš. Vstup na jeho mysl a projdi až do jeho srdce. A ukaž mu tu tvoji lásku, kterou ty miluješ, pane, jeho každého osobně, pane. Jsi dobrý. A tak do tvých ruk dávám všechno to, co je před námi, pane. Ať veškerá zlost, nedůvěra, ať všechny ty špatné věci, pane, které probíhají kolikrát v našem životě, nemají místa. My chceme dát místo tebe, Ježíš. A proto ti děkuji za to, co ty jsi řekl a zaslíbil ve slově Božím. A já vám pošlu Ducha Svatého, který vás bude uvádět do veškeré pravdy. Ano, pane. A my to potřebujeme, já to potřebuju, pane. Aby tu tvoji pravdu se mohl přijímat v každodenních situacích. Díky ti, můj Bože. Díky ti. Díky ti. Díky ti. Díky ti, můj. Haleluja. A tak, bratři a sestry, chci vám jedno říct. Jestli jste mluvili nebo nemluvili, Bůh je, víte čím? Spytatelem lidví a duše. On ví, jak jsme se postavili i tuto chvilku před něho. A proto já tím chci ukončit, že vám chci požehnat do dalších dnů, abyste poznávali jedno, že Bůh vás miluje, že Bůh za vás položil svůj život proto, aby vy jste se mohli znovu zrodit a byli to nové stvoření. Víte, když tady byl, tak když jsem řekl nové stvoření, mě se dost vždycky vybaví písně. A jedna z těch písní byla, když
Bratr Bonke tady byl, tak to byl takový hit. Nové stvoření, to jsem teď já. Staré pominulo, nový život mám. Jsem Boží dítě, už nejsem sám. Protože jsme tady všichni, proto nejsi sám. V Ježíši Kristu věčný život mám. I vy ho máte. Bůh vám žehnej.